Ahoj, zdravím všechny, tady Robert a vítám vás na předpovědi na červenec roku 2023. Tak hnedka z kraje, od 2. července do 14. července nám začíná mocné období hada. A to je čas, kdy opravdu můžeme udělat spoustu dobré práce na své duši. Jelikož se ocitáme v čase vodního znamení Raka a had je rovněž spojen s živlem vody a země, takže ta voda je tam tak nějak jako dvakrát, tak můžeme se zaměřit hlavně na náš pocitový svět, na to, jak se cítíme ve svém životě a učinit důležité změny právě ve svém nitru. Protože i znamení Raka přeje hlavně našemu původu naší duše, naší rodině, vnitřnímu světu, vlastně všem vnitřním světům, přírodě. Takže je to hodně o našem nitru, o našem spojení s duší. A protože znamení Raka je hodně spojené i s rodinnou historií, i s původem našich předků, tak se v tento čas můžeme hodně zaměřit na rodinné vztahy a udělat důležité změny k lepšímu v těchto klíčových vztazích, které nás provázejí celý život. Takže po období byliny, které skončilo 1. července, začíná období hada a s hadem je právě spojená i mytologie opeřeného hada, Quetzalcoatla. Je to had, který lítá, takže symbol Quetzalcoatla je vlastně o tom, že můžeme naše stinné stránky povýšit a můžeme je proměnit něco, co nás bude podporovat. Takže nemusíme vytěsňovat, bojovat proti našim stínům, ale mnohem lepší přístup je se na něm nezaujatě podívat z pohledu soucitu a následně změnit tu energii, která i svým způsobem nevyzrála do nějaké jiné formy, kreativní nejlépe, která pak může mít úplně jiný dosah, může mít jiný způsob projevu, který nám bude pomáhat. Takže je známo, že každá negativní stránka, kterou máme, se může najednou proměnit v ctnost. Jsou na tom založené různé terapie. Jedna z nich je třeba Bachova květová terapie, kterou doporučuji i v čase, kdy vládne živel vody, takže v tom čase hada od toho 2. července do 14. července doporučuji pracovat hlavně na té emoční rovině, a pokud má někdo dobrou zkušenost s rostlinami a bachovy květy jsou velmi jemnou terapií, takže můžete vyzkoušet, zda vám to pomáhá, zda vám ta terapie nějakým způsobem dokáže ty emoce, které vám přikáží nebo vám dělají potíže, upravit a proměnit v ctnosti. Tam je to o tom, že každý člověk, který prožívá něco negativního, ať je to určitý druh netrpělivosti nebo strachu ze známých věcí nebo ze neznámých, nebo má traumata z minulosti, nebo trpí různými fobiemi, či se nemůže třeba nějak ponořit do přítomného okamžiku. Takže těch témat je tam opravdu hodně. A vlastně pokud si člověk třeba v té bachové terapii kape do vody pár kapiček a pije průběžně několik dnů, tak ono se děje to, že na jemné úrovni se ta negativní emoce promění v ctnost, takže třeba lidi, kteří jsou netrpěliví, tak najednou jsou výkonní, ale mají zároveň trpělivost sedmi kolem. Lidi, kteří jsou hodně uvízlí v minulosti, tak když třeba mají tu správnou bachovku, tak posléze se s tou minulostí dokážou nejen dobře srovnat, ale dokážou i využít zkušenosti, které prožili a mohou z nich poučit a vlastně získávají tak sílu pro další zkušenosti v budoucnosti. Takže je tam opravdu vícero variant, 38 základních stavů mysli, negativních i těch pozitivních, a to krásně nahrává i tomu znamení hada, protože znamení hada je opravdu o mocné energii, která může způsobovat buď dobro nebo zlo. Vlastně i v té mytologii hada často máme, že buď had je jako léčivý symbol, někdy stvárňuje tu sexuální energii, kundalíní, léčivou sílu, a zase v jiných mytologiích je to pokušitel, který svádí na cestu požitků, závislostí a odklání ducha jinými směry, aby ta mysl mohla člověka držet v zajetí. A oba dva principy člověk může v tom čase prožívat jako tematicky, takže někdo může v ten čas cítit probuzení energie, tvůrčí síly, vášně. To všechno se může dít v dobrém, anebo se naopak člověk uvědomí své stíny, především stíny druhých lidí, a může vstupovat do různých bojů o moc a zneužívat tak své vnímání ve svůj prospěch. Takže tam je velké nebezpečí zneužití sil, protože had je opravdu jedno z nejmocnějších znamení, které má obrovský vliv na lidi kolem. A v tom čase si právě uvědomíme naší moc a bezmoc a sílu, kterou můžeme využít k dobru nebo k věcem nedobrým. Takže je to období, kdy je dobré neplýtvat časem na řešení stinných stránek druhých lidí. Lepší bude si uvědomit své vlastní stinné stránky a pokud možno navštívit nějakého dobrého poradce, terapeuta nebo přítele, kterému se můžete svěřit s tím, co vás trápí. Protože s medicínou hada přichází právě i schopnost nahlédnout z tváří tvář tomu největšímu strachu a osvobodit se od něj. Doporučuji si vybrat nějakou závislost, zlozvyk, kterým víte, že dlouhodobě trpíte. Může to být i něco, co se přenáší z rodiny na rodinu, můžou to být různé dědičné choroby nebo určité vzorce ve vztazích, které se přenášejí a opakují se. A nemusíte se cítit zakletí nebo prokletí, i přesto, že to tak může vypadat a může to být i tak jako vlastně pravda, ale můžete se od toho osvobodit, protože pak každé prokletí a každé zakletí, jak to bývá v pohádkách, má svoje řešení, takže se nebojte čarovat správným způsobem, požádat o pomoc život nebo správné lidi k tomu, aby vás osvobodili od slabostí, do kterých jste se sami v minulosti pustili nebo zapletli se. Takže je to vynikající příležitost vykořenit nějaký zlozvyk, návyk, nahradit ho něčím pozitivním, obnovit vášeň k životu, a co se týká té hadí energie, tak je to i skvělý čas pro zlepšení intimního života a je dobré se podívat na téma sexuality, zda jsem v těchto vztazích, které jsou sexuálně založené, jestli je přítomno srdce, protože z dlouhodobého hlediska tam, kde je přítomnost jenom lásky těla, tak pak trpí duše, a přestože v určitý moment to může být skvělá pomoc na všechny strany, tak z dlouhodobého hlediska tam může být potom velké trápení a může vzniknout závislost. Takže podívejte se na všechny své sexuální vztahy minulosti, na sexuální vztahy současnosti a upřímně si zvědomte, zda jste v těchto vztazích šťastní, a pokud ne, tak můžete toto téma otevřít se svými blízkými a něco pro to udělat a co tomu bude přát. Přeje jak technikám jogy, tak tantry, takže pokud někdo se věnuje józe, tantře, tak období hada je pro tyto praktiky velmi vhodné. Jinak, co se tam hodně nabízí, je i schopnost se osvobodit od nějakých traumat z minulosti, které právě vychází z vašeho dětství, protože jsme v čase raka od toho 2.7. do toho 14.7., takže můžete nahlédnout svou minulost, osvobodit se od svých traumat a opravdu zakončit něco, čeho byste se třeba nemohli zbavit i po několik let. Takže když najdete správný způsob, nebo se pokusíte najít, protože každá snaha je většinou tím životem pak odměněna. Takže hledejte, pokud jste našli. A v tom čase hada je významný den hnedka z kraje, to vlastně 3. července nastane úplně v Kozorohu na 12. stupni Kozoroha, takže slunce v raku, v opozici na lunu v Kozorohu. Je to den smrti, takže je to opravdu den, ve kterém můžete udělat nějaké velké rozhodnutí, jak sami sebe změnit k lepšímu a obětovat nějaký svůj zlozvyk, návyk a nahradit ho nějakou vášní, nějakým záměrem, něčím novým. Doporučuji vždycky, když se něčeho zbavujete nebo vykořeňujete nějaké své stinné stránky, tak je s úctou nahradit něčím, co je překonává, co je nahrazuje, jako ne tím, že by byly něco víc, nebo bylo to, nemyslím, jako aby tam byl pojem pýchy, ale abyste to prázdné místo proměnili něco, co vám bude pomáhat, abyste tam neměli jenom díru, která pak může zase opět, pokud ji nenahradíte nějakými pozitivními návyky, zbavíte se třeba kouření, ale místo toho nezačnete cvičit nebo běhat a zůstane tam ta prázdná díra, tak je velmi pravděpodobné, že se do toho zase vrátíte a možná ještě víc. Jo. Takže je dobré, když se zbavujete něčeho starého, něčeho pro vás již jakoby nekonstruktivního, tak to nahradit s úctou něčím, co vám teď bude v tom životě pomáhat o trošku víc. Samozřejmě doporučuji být hodně v kontaktu s přírodou, protože měsíc červenec je samozřejmě krásný a příroda je nádherná, takže pobývejte co nejvíc venku. A po čase hada nastane období pazourka, je to od 15. července do 27. července. A to je čas, kdy mnoho lidí může pocítit opravdu velkou potřebu pracovat na všech úrovních, protože pazourek je vlastně jedno z nejpracovitějších znamení toho 20denní. Jsou to lidé, kteří jsou v tomto znamení narození, tak jsou často workoholici, jsou to velmi hlubocí lidé, kteří by dali zapravdu i svůj život. Takže ta touha po nějaké hloubce, po pravdě je tak veliká, že někdy to může to okolí děsit, nebo se lidé mohou těchto lidí bát, protože jsou nemilosrdně upřímní. Je dobré si uvědomit, že vaše pravda je jenom vaší pravdou. Je dobré, pokud budete chtít někoho poučit anebo mu dát zrcadlo, tak to udělat laskavě a uvědomit si, zda dotyčný má kapacitu vidět souvislosti, které vidíte vy. Protože lidé v pazourku, nebo když jsme v tom čase, když jsme všichni ovlivněni tímto archetypem, tak někdy jsme k sobě nemilosrdně přísní A jak se říká, že je lepší být přísný na sebe a k druhým být laskavý, tak je to určitě lepší varianta, než být přísný na druhý a přísný na sebe. Ale ideální, bych řekl, je dělat vše, jak nejlíp dovedete, a být laskavý jak sobě, tak i ostatním, a snažit se právě v čase pazurka myslet na tu laskavost k sobě. Abyste nebyli jen laskaví k druhým, ale abyste se naučili milovat sami sebe. Souvisí to i s nastupujícím znamením lva, protože období pazurka je právě na rozhraní raka a lva, takže můžete se v té druhé části, v tom druhém týdnu pazourka, zaměřit především na své tvůrčí schopnosti, na rozvoj svého sebevědomí, uvědomit si, jak si věříte, a zapracovat na tom, abyste se lépe přijímali, abyste se nehanili, abyste byli stejně výkonní i bez té sebekritiky. Mnoho lidí má pocit, že aby byli výkonní, tak se musí kritizovat. Je to nějaký starý model, většinou vychází z dětství, který máme převzatý třeba od starších generací, kdy vlastně ta podmínka toho, že dělat věci dobře můžeme tehdy, kdy jsme výrazně sebekritičtí. Myslím si, že je to omyl, že stačí jen trénovat bdělost a dobře rozlišovat, jak se věci mají, a není třeba se u toho hanit. Myslím si, že naopak, když člověk sám sebe kritizuje až příliš, a myslím si, že to znají třeba lidé ve znamení Pany, kteří mají vlastně kritika velmi, velmi výrazného, tak často paralyzuje lidi k tomu, aby pak nic nedělali, protože mají pocit, že to nebude dost dobrý. Takže zkuste tentokrát v tomhletom cyklu zapracovat na svém sebevědomí, uvědomit si své kvality a dělat vše, jak nejlépe dovedete, aniž byste se u toho museli nějakým způsobem hecovat nebo kritizovat, protože to není nutné, jednoduše. Co se týká těla, tak je dobré právě víc cvičit. Pokud se cítíte v nezdraví, tak to chce větší intenzitu ve cvičení, možná skoncovat s nějakým nezdravým stravováním. Můžete zkoumat svoje biorytmy, zaměřit se třeba na čínskou medicínu nebo na ajurvédu a udělat něco pro své zdraví, více na to zaměřit, více na to koncentrovat, udělat konkrétní změny. A opět připomínám, nekritizovat se za to, co děláte teď. Stačí to začít dělat lépe. A co se týká v té pracovní oblasti, tak mnoho lidí se v tento čas uvědomuje, co by bylo dobré změnit v práci k lepšímu, ale většinou se stává, že někdo jiný to nevidí, takže pokud je to váš případ a vy vidíte, že je potřeba něco změnit ve vaší práci, tak nečekejte na to, až se ty podmínky změní sami, ale mějte odvahu ty změny vzít do svých rukou, tu zodpovědnost, udělejte to vy, a možná vnesete na své pracoviště svěží vítr. A co se týká vztahu, tak tam je dobré, než skončíte nějaký vztah nebo ho omezíte, tak zkuste do vztahu, na který vám záleží, dát opravdu ze sebe to nejlepší, a teprve potom, kdy bude naprosto jasné, že v některých vztazích není rovnováha, tak teprve pak můžete udělat nějakou očistu, kde se můžete třeba osvobodit od nějakých negativních, destruktivních vztahů, které dlouhodobě nefungují a jsou v dlouhodobé nerovnováze. A můžete tu nerovnováhu napravit tím, že si s partnerem nebo se svým blízkým promluvíte napřímo, ale s úctou a s určitou laskavostí, ale i pravdivostí. Takže každý má právo říct svůj názor. Pokud cítíte dlouhodobě, že je potřeba něco ve vašem sociálním prostředí změnit, abyste se mohli lépe věnovat svým koníčkům, tak je dobré udělat třeba nějaký takový pravidelný kruh, ve kterém se třeba sejdete buď s lidmi na pracovišti nebo s rodinou, a každý tam řeknete své potřeby, abyste byli vidění, abyste se mohli vzájemně podporovat a vyčistit některé domněnky, které často v těch rodinách se vyskytují. A abyste viděli každého v jeho pravém světle. Takže co se týká ještě té duchovní roviny, tak mnoho lidí pocítí obrovskou potřebu na sobě pracovat. Je to vhodný čas zesílit svou praxi, takže pokud meditujete třeba 5 minut, tak meditujte 20 minut nebo hodinu. Pokud děláte třeba jiný druh praxe, cvičíte jogu, tak cvičte víc, pokud necítíte efekt. A hodně lidí pocítí větší potřebu se napojit na něco většího, než jsou oni sami, ale nepůjde to samo, je to potřeba vlastně vzít tu iniciativu do svých rukou, někam se přihlásit, udělat nějakou práci a zase obnovit to napojení se zdrojem tak, aby fungovalo ve váš prospěch, abyste se cítili spokojeni jenom už protože jste. Jinak to obrý pazurka může být i zaměřeno na vaši svobodu, takže můžete pocítit v těchto 14 dnech od toho 15. července do 27. července potřebu zapracovat na tom, abyste měli více prostorů jak na svém pracovišti, tak ve svém životě. Takže pokud budete mít možnost se osvobodit od nějakého přílišného dohledu v práci, tak doporučuji určitě k tomu jít stříc. A nebo si minimálně promluvit se svým zaměstnavatelem, a nebo i uvažovat o tom, že třeba začnete dělat sami na sebe, pokud na to máte vhodné podmínky. A v tom čase pazurka nastane novoluní v Raku 17.7. v 8:30 večer na 25. stupni Raka. Je to na den květiny slunce, takže je to den, kdy opravdu mohou být přítomní vaši silní předkové a předkové, kteří vám mohou přidat sílu, jejich talentů, darů a myslím, že to uvědomit, v čem jste vlastně fakt dobří a v čem byli dobří vaši předci a to na to se můžete rozpomenout a následních to začít realizovat i v tom vašem životě. No a na konci měsíce po pazourku začíná období opice, je to od 28. července do 9. srpna. V tomto čase budou i oslavy dalšího z 8 hlavních keltských svátků v roce, Lugnasad, kdy se oslavuje hojnost a síly slunce a mohou právě přijít různé dary a talenty, jak co se týká toho vnitřního světa, tak i toho vnějšího, takže může k vám přijít hojnost a můžou se probudit talenty, o kterých se třeba neměli ani tušení. A období od 28. července je právě v duchu opice. A opice přeje dobrým učitelům, všem řemeslníkům, umělcům, takže v kombinaci se znamením lva je to ideální kombinace, protože se probouzí hravost dítěte, hravost umělce, takže pokud jste se třeba v životě chtěli naučit nějaký hudební nástroj nebo jste se chtěli naučit malovat, tak si buď přihlašte na nějaký kurz nebo rovnou začněte doma malovat, nebo si najděte dobrého učitele, který vás provede tím začátkem a urychlí vám cestu. Nicméně doporučuji opravdu si jako v tenhle ten čas hodně hrát, probudit své vnitřní dítě, pokud jste příliš vážní, což mohlo souviset i s tím znamením pazourka v minulých dnech, tak v čase opice je dobré se zaměřit na své vnitřní dítě a udělat něco pro něj, takže více bavit, více užívat, jet na dovolenou, na nějakou túru s přáteli a opravdu rozvíjet své umělecké vlohy. S opicí přichází určitá záromčivost a s tím hrozí přílišné přemýšlení, takže doporučuji spíš být v tom ohni a pokud máte nějaký dobrý nápad, tak ho hnedka realizujte, protože může být opravdu dobrý a co je silnou stránkou opice, tak to je velká vynalézavost, schopnost spojovat nespojitelné a vyřešit problémy, které jsou na první dojem neřešitelné. Takže myslím si, že nás čeká krásný čas, krásné léto, takže přeju všem hodně dobré práce. Červenec vypadá, že bude hluboký a můžete během toho času určitě se osvobodit od nějakých jako neharmonických vztahů a nahradit je lepšími. Takže přeju vám, ať vám do života vstoupí fajn lidé, ať máte sílu si důvěřovat ve svých původních záměrech a cílech a otevřete se darům života, které s časem Lugnasadu přicházejí. Takže mějte se krásně a ahoj.